Děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Teď jsem dočetl článek, který je celý věnovaný ženám, který jsou zajímavý a zvláštní v tom, že mají rádi koně, to ženy mají hodně rádi koně, já mám taky hrozně rád koně. Ale ne, že mají rádi koně, ale žijí jaksi v nějakém společenství, že mají toho koně u domu nebo ve stáji. A jaký to má dopad na manželství. A oni tam s ohromnou radostí a suverenitou a takovou pevností říkají, že samozřejmě ten kůň je před tím manželem. Že mu je jaksi nadřazený od začátku, že ten manžel to ví, některý to neví, s tím se zase rozešli, protože pokud to nepochopil, tak to nešlo. A vysvětlují, proč k tomu koni mají tak dobrý vztah. A jedno, jestli je to hřebec, valach, klisna, říkají, vždycky mě rád vidí. Jak to na tom koni poznají? No má furt stejný výraz, jako nebo že se usmál těma, tak už neumí, že on nebo dělá, se raduje, no, tak to můžu taky dělat doma, no nevím, jestli to bude taková pecka. Další věc je, že ta jedna paní říkala, dokonce když jsem byla nemocná, tak ta kobyla byla taky nemocná. Takže máme být nemocný s partnerkou společně, to mi přijde trošku moc. A z celého toho článku vlastně vyplývá, že ten muž to musí pochopit, že ten kůň je prostě daleko blížší té ženě. Já jsem si říkal, tak to zkusme otočit, kdyby tohle říkali muži. Já mám svoji klisnu radši než manželku. Tahle moje kobylka, to je moje láska, žena je až druhá. To by byla zoofilie, útisk žen, pohrdání ženským pohlavím a tak dále. Oni, přátelé, bílí muži, musíte si dát pozor, protože oni nás nenápadně zařadili mezi zvířata a teď už nás dávají za zvířata. To nemůžeme tak nechat.